Bumps, grinds, shimmy a shake. 4 naprosto základní a signifikantní pohyby pro burlesku. Dneska začneme právě s bumps, které jsou takové neoddělitelné od té dvojice bumps and grinds. Svoji předlohu nejspíše našli v afroamerických tancích, kde se hodně pracuje právě s pohyby pánve a s pohyby boku. Bump jako takový je dynamický pohyb, ať už bokem nebo pánví, který se hodně často používá na zdůraznění nějakého akcentu hudby. Najdeme ho třeba už v americkém vaudevillu v 19. století, kdy se právě bump používal jako nějaké zdůraznění třeba komické scény. Později začal pronikat do burlesky a řekněme, že v nějakých 40. a 50. letech, když byla burleska úplně na vrcholu, tak to byla neoddělitelná součást každé choreografie, každé burleskní choreografie. Je to právě proto, že pohyb pánví nebo pohyb bokama je svým způsobem provokativní a samozřejmě poukazuje i na naši sexualitu nebo prožívání té sexuality na stage. Později si pohyby jako bumps and grinds přebrali i třeba klasické striptýzové tanečnice a samozřejmě s revivalem burlesky se vrací bump and grind i do burlesky. Jak už jsem říkala, bump je dynamický a energický pohyb pánví nebo boky. Tedy je dobré se na začátku naučit, jak pracovat právě s tou částí těla, se kterou chci ten pohyb vytvářet. To znamená, před každým zkoušením bumps je dobré si nejdřív boky a pánev rozcvičit. Stačí vám na to postavit se zhruba na šíři boků a vyzkoušet si alespoň jemné kroužení, tak, abychom se lehce rozehřáli a uvědomili si, kterými svaly budeme pracovat, co všechno musí zabírat a abychom se časem naučili zcela izolovat pánev a boky, protože pokud dokážu ten pohyb úplně izolovat, tak se stává o to výraznější. Teď si teda jenom prokroutíme pánev a boky a už se snažíme o to, aby se hrudník vůbec nehýbal, aby se nám nehýbala ramena a opravdu jsme pracovali jenom vlastně tělem od pasu dolů. Pomůže vám přitom tento rozkročený postoj s mírně pokrčenými koleny. To znamená, že mi tam vzniká dost prostoru, kde já mohu ty nohy lehce narovnávat a krčit a tím vlastně zvyšovat ten kroužek boky, co právě dělám. Samozřejmě si trošičku rozcvičíme i zbytek těla, takže si prokroužím ramena na obě strany. A zkusím si prokroužit i hrudník, tedy teďka se budeme snažit izolovat tuhle tu část, to znamená od pasu dolů se vůbec nepohnu a snažím se opravdu jenom pohybovat částí od pasu nahoru ke krku. Tělo máme mírně rozehřáté a jdeme na úplně základní bump. Opět postavím se na šíři boku nebo trošičku víc, mírně si pokrčím kolena. Ta technika je jednoduchá. Přenesu váhu na jednu nohu, což mi umožní pracovat s druhou nohou a právě na té straně, řekněme, jako kdyby vyhodit bok nahoru. Teď budu dělat bump na tuto stranu, to znamená přenáším váhu na tuhle nohu a tenhle bok vyhazuju. Hop, hop. Úplně jednoduchý pohyb. Co vlastně je těžké se potom naučit, je právě ta izolace, abych, když chci opravdu jenom bumpovat spodkem těla a nehýbat zbytkem, tak jsem uměla ovládat to tělo tak, aby vznikl jenom bump bez pohybu.
Možná i vidíte, že se mi přitom trošičku mírně zvedá noha. Čím více já vlastně mám tady toho prostoru k narovnání, tak tím větší ten pohyb je. Kdybych dělala bump s úplně rovnýma nohama, bude to jenom takovejhle maličkatej pohyb, protože mi tam vlastně chybí ten prostor, kdybych mohla ten bok zvednout. Když pokrčím nohy, už mi tam vzniká ten prostor, kde já vlastně narovnávám tu nožku, kterou dělám bump, nebo na které straně dělám bump. A tím, že si ještě třeba přizvednu nohu na špičku, dostávám mnohem větší dráhu pohybu a ten pohyb je větší. Vyzkoušíme druhou stranu, tím pádem teď bude váha přenesena na tuto stranu a budu bumpovat touhle stranou. Můžete si klidně položit ruku na bok, abyste vlastně cítili to, jak vám ten bok tu ruku, dá se říct, vystrčí nahoru. Hodně často se používaly kostýmy třeba s nějakými třásněmi nebo korálky, protože právě ty lehoučké třásně potom zdůrazňují ten pohyb, který ten bump udělá. Teď vyzkoušíme bump z jedné strany na stranu, takže já budu rychle přenášet váhu z jedné nohy na druhou a bumpovat na jednu, na druhou. Hop a hop, hop a hop. Snažte se časem ten bump ovládat tak, abyste ho uměli udělat klidně jenom lehounce a pomalu, anebo naopak opravdu ostrý. Potom je vlastně vidět ten rozdíl mezi tím, když já ho udělám jemně, pořád je to bump, pořád je to ten pohyb pánví, a když ho udělám ostře. Samozřejmě nemáme jenom směr zprava doleva, ale bump může být i ze předu dozadu. Co se týče bumpu dopředu, nedělám ho nikdy nějak moc výrazný, protože to potom vypadá trošičku zvláštně, ale může to být takové malé bumpnutí, ideálně rychle, ale nestane se tam, že bych se přitom nějak hodně vyhrbila, aby vznikla nějaká ošklivá póza. Naopak, pořád se snažím, aby horní část těla byla hezky rovná a zase se hýbu jenom vlastně tím spodkem. Technika tady je vlastně jenom podsazení pánve, kdy já ji hodně podsadím a zpátky zase naopak trošku víc prohnu v bedrech. Můžete si dát takhle ruce, podívat se, že je máte ve stejné výšce a teď se jenom snažit tlačit jednou rukou, druhou rukou a tím si vlastně osvojit pohyb toho bumpu dopředu a dozadu. Když už jsme si vyzkoušeli ten úplně základní bump, tak se ho pokusíme udělat více svůdný, aby se nám to lépe protančilo. Opět si pokrčím nožky a teď se vlastně budu snažit udělat ten pohyb nejenom zprava doleva, ale jako kdybych bokama kreslila takovou placatou, ležatou osmičku. Ten pohyb by byl takhle. To znamená, že vždy vyrazím jedním bokem dopředu, vrátím se dozadu, vyrazím druhým bokem dopředu, vrátím se dozadu. Tohle si párkrát vyzkouším. A teď do toho budu chtít přidat právě akcent bumpu. Bude to vypadat hop, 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 hop. Dělám vlastně osmičku a vždy, když dosáhnu tady toho největšího oblouku, tak tam ten bok hodím
a plynule se vrátím zpátky. Podívejte se mi hlavně teďka na nohy, protože samozřejmě chodidla nemůžou teďka zůstávat úplně nehybná, pomáhají mi vlastně s trasou té osmičky. I moje chodidlo dělá oblouk té osmičky. Bam, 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 bam. Můžu si dát třeba ruce do boku a snažím se, aby tady opravdu vznikla ta dynamika, to znamená, vždycky ten bok vystřelím, narovná se mi koleno, tím pádem udělám vlastně co nejvyšší zdvih bokem, co mohu. Když jdu dozadu, noha se krčí. To samé tady. Udělám co největší zdvih boku, vytáčí se mi chodidlo, narovnává se mi koleno, dělám oblouk osmičky, jdu zpět, noha se krčí. Pomalu. Postupně můžu zrychlovat. Čím jsem rychlejší, tím mi jdou i ty bumpy udělat výrazněji. A protože chci třeba změnit pozici rukou, tak zkusím to stejné s rukama nahoře. Podíváme se i na úzký bump. Ukazovali jsme si se širokýma nohama. Teď si dáme nožky před sebe do úzké pozice a budeme se vlastně snažit úplně o to stejné. Chci co nejvíc dostat svůj přední bok od té nohy, která je vepředu, a opět mi tady pomůže to, že si narovnám koleno a třeba si i přistoupnu na špičku, aby tam opět byl co nejvyšší pohyb. Na začátku mi pomůže, že se trošku přikrčím a vyhazuju bok dopředu. Ten bok mi tedy vlastně dělá takovou vlnku, protože já když začínám a jsem v té přikrčené póze, tak se ho klidně i snažím vystrčit co nejvíce vlastně k té zadní noze, na které mám hlavní váhu těla. Já bych kdykoliv dokázala tu přední nohu zvednout, tím vím, že ta váha je opravdu tam, kde má být. A teď se vlastně budu snažit udělat ten pohyb té vlnky s tím, že přední bok, který bumpuje, půjde co nejvýše, aby tam byla co nejdelší dráha, aby to bylo co nejvíce dynamické. Bump. Bump. Zase nehýbu hrudníkem. Chci pracovat jenom spodní částí těla a postupně mohu zrychlovat a zkoušet co nejvíce dynamický pohyb. Kdybych tady měla ty třásničky, tak opravdu lítají nahoru, dolů a ten bok vlastně vystrkuje. To stejné zkusím na druhé straně. Zase stejná póza. Bok zastrčím dozadu ke stojné noze a při pohybu nahoru vyhazuji druhý bok. Bump. Ze začátku vám pomohou ty ruce v pasu, že i cítíte ten pohyb těla, který dělá tohle, ale časem si k tomu přidejte třeba nějakou jinou pózu, klidně i s rukou nahoru a zkoušejte různé varianty. Úzký bump se používá i během chůze, kdy se vlastně chcete přesouvat po pódiu a zároveň přitom akcentovat boky na hudbu. Vypadalo by to asi takhle. Jeden bump, srovnám si nožky, přehodím zadní nožku a druhý bump. Tím se vlastně pomaličku posouvám, kam zrovna potřebuju. Hop, srovnám, hop, srovnám, hop. Co mi tady pomáhá,
je vytáčení nohou. Když bumpuju, noha mi směřuje, myslím teď chodidlo, ale i koleno, dopředu. A já když překračuji, tak noha se stává zadní, to znamená točí se do strany a naopak přední nožka mi teďka bude směřovat i chodidlem dopředu. Opět překračuji, zadní noha se trochu vytočí, přední se srovnává. Vyzkoušejte si tohle pomaličku. Dávám na schvál ruce nahoru, abych se mohla soustředit na zbytek těla. Bum. Přesunu dolů. Bum. Přesunu dolů. Bum. A postupem času se vlastně propracujete k tomu, abyste pomocí bumpu mohli opravdu dynamicky chodit. Může se vám i stát během toho rychlého chození, že vám ta nožka vylétne trochu nahoru, protože ten pohyb je opravdu dynamický. Čím je rychlejší, tak ta dynamika se ještě zvětšuje. Vůbec to ničemu nevadí. Hop, hop, hop. A už je na vás, jak moc vysoko ji třeba zvednete, protože nám z toho může vzniknout i takovýhle bump, kdy vlastně akcentuju nejen bokem, ale i krásně zvednutím kolínka. Pum. A pum. Takže jenom rychlé shrnutí. Začneme se učit pomocí základních bumpů, ať už mírné, anebo s pořádnou dynamikou. Poté si vyzkoušejte bumpy s osmičkama a úzký bump. Který může krásně přejít i do chůze. Přeju hezký trénink.